Čauky mělky nazdar lidi, vítám vás opět u Resident Evil a minule jsme to tam pěkně vypustili celý, žralok se tam pak už jenom pěkně plácal a teď ještě nějaký krám, co budu potřebovat si vezmu, já už naštěstí nějak tak tuším, protože jsem to hrála chytře dopředu, protože jinak bych teda celkem pěkně koukala. No, pro jistotu si vezmu ten spray, sem si ještě vezmu tu bazuku? No, ano. A bohužel ji budu muset vystřílet, což je teda pěkně blbý. No a ještě blbý, že to musím dělat po druhý, protože jsem právě před chvílí chcípla a nechtěla jsem ve videu chcípnout. A ještě mi dochází baterka, takže fakt nevím, jestli to za tu půl hodinu stihnu. A za první ani nevím, jestli budu tak šikovná. Počkat, kombinate, mám nábojů. Já nechci bazuku, já chci beretu. Jo, a teď frčím. A to stihneme ještě něco. Tady je to vlastně celý tuto nějaká ubytovna, jak vím z knihy. Tak už chápu, proč je to tady prostě všude postel a koupelna. No, ten počítač je hrozně teplej. A na to musím mít ty ruce, protože jinak to asi hrát nepůjde. Ty padej, tebe už nechci. My totiž budeme bojovat za chvíli s nějakou masožravkou. A taky bych mohla chcípnout a to musím mít plný život, protože já ho právě před chvíli plný neměla. Já myslím, že to jako jo, bude v cajku, to se nic nestane. A právě že stalo, obrazovka bílá, já chcípla, když jsem se z toho nezblázila. No to zase je, to zase přeháním. Jo. Exploziv, teda ohnivý, střely. Teda pojď, hezky. Juhu, teďko po mně už nešel jako předtím, tak bezva. Jo, vejde se mi to tam? No tak sakra ženská. Pojď k tomu a odemkni to, já totiž potřebuju nezbytně tu věc, co tam je. Jasně, tu ty pásky jsou vždycky super. Aspoň to nebudu muset dohrávat jak blbec. Furt, čím dál, tím do delšího místa, za tím, ve kterým jsem byla. Co, jak to, že to nemůžu použít? To se mám jako se mnou přímo k džuzně? Nebo to ona ještě musí zjistit, co? No, teď si tady přešlu nějakou chlouvinu, jakože přešlu, i když to všechno samozřejmě přejdu. To bychom se pěkně zdrželi. Já vím, kniha chybí. A ty máš těch chytráků taky. A jedeš, no. A další tajná chodba. Tady je vidět, že nic není jak se zdá, nic není tak obyčejný. No a teď se to snažím mrmoucí říkat znova ten koment jako předtím. Je, masožravka. Tak jo, jdeme na to. Aha, to bylo takhle easy. Nazdar, kytko. Ježišmarja, co tam žil, leze do háje, teď se zvětšila zpátky. Ano, to je ta kytka, o které byla celou dobu řek, že je tam. Teda, o které jsem mluvila ve obsahu knihy. Barry zase. To je drámo, teda fakt. Říkám, bohu, co to bylo za kytko, možná to byla nějaká neškodná semikránska na úplně v začátku, než se co ti to stalo. Blup, švachd ho. A teď si to fakt jako představit v reálu, že vlezete do nějaký místnosti a tady velká kytka jako kráva, to by mě fakt trefá mrtvice z toho jenom. A pak tam nevkročím. A pak co tam může být tak hodně? Proč se sakra to vůbec za město? No. To bych si řekla taky.
To už jste jako dokecali? No tak jo, evidentně. Jo, proč se? Tady mění ta kamera. No, mention key. Takže zase budeme muset do panství zpátky. Tak jo, já teda pádím zpátky, nazdar. No, takže jdeme zpátky do toho hlavního baráku. Co toto? Co to, kdo to střílí? Veskr konečně. Jill, so you're safe. Takže ty jsi v pořádku, no, ty koukám taky. I was going to say. Where on earth have you been? Jo, kde jsi sakra byl? Prej, jo, měl jsem své důvody. Jo, já ti řeknu důvody, on to je hezky proti vám, tady jsem vážený pan velitel Veskr. Jo, proč pořád říkám vážený? Já jsem úplně z toho, jak nevím, co já jsem se nějak pomátl. Jo, ještě si řekl o něčem vážený. Vážený YouTube mi to zase opět nepovolil, takže fakticky už je to vale nějakým hudbou let is in odep. Říkám, já to nechápu. Oni si prostě kájí do huby. A já to takhle řeknu na plnou hubu, je mi to jedno. Ajajajajaj. Teď jsem řekl, že si YouTube kájí do huby. Já nevím, já mám za to, že se YouTube prostě na ty videa jako nekouká tak přímo takhle. Kdyby něco, tak se omlouvám jako kdyby něco, ale jde o to, že oni prostě říkají, že ukázky jsou povolené. Já tam pak dám ukázky a je to zakázané a kdo jiný to tam jen může. To by se mělo víc specifikovat a já to pak jako nehodlám řešit. Hele, hele. Já chci rozšlechnout vosy. Oh, oh. Já jsem se poprvé hrozně rendlekla, protože já přesto takhle předběhla a úplně, hele, co to je? No a 6 minut pryč. A odstavec je ještě celkem dlouhý. No tak to asi nestihnu, já říkám. To nám může být jenom ne, já si myslím, že do konce ledna to tak nějak budeme mít dokončené. Ne. Když teda budu dělat každý den fakt Resident Evil. Dokud mi to nezačne líst krkem, tak si myslím, že to bude v cejku. No upřímně, měl to teda jakože krkem krapety začíná, to fakt si nebudu nic nalhávat. Protože oni jsou ty místě tady prostě furt lezeme na tom samém místě prostě. No. A teď jsem to nějak zamluvila. Tady to taky musíme nějak sesumírovat. No, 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 pojď. Tuto se zbavíme. No, tohle co bych se taky zbavila. Nepa je nothing. No. A sem bych si ještě dala nějaký jakože... Jo, tuty, přesně tuty. Ty se fakt budou, myslím, šknout. Tak a pádíme teda zpátky do našeho slavného panství. Ona by ta hra byla kratší, kdyby se u každých dveří neukazovala tuta animace. Druhá je. Jenom jedna čárka. Já mám jenom jednu čárku. Klid, nepanikaři. Na mě stačí dávat bacha a dokončit větu. O nic jiného mi nejde. No, tak to bude zase odstavit se na dvě části. A na dvě věci to zároveň pomalu taky. Zase celý komplex musíme projíst. Jo, ona prošla skrz to. No to je údiv. Tak jako ve starých herách, že objekty prochází skrz textury. To už je běžná věc. A ono se to někdy děje v těch nových, to ne, že ne. Rychle nenechat se otrávit. Už jsem se zase lekla. No jen si syč, že to není tak blbá jako poprvý. A teď už vlastně po třetí. Přejednou tam, po druhý zpátky. A vzhledem tomu, že jsem ještě před začátkem hry chtěla běžet pro nějaký zapalovač, než mi došlo, že si stačí rozsvítit, tak to jsem tam taky byla tam a zpátky. Takže to už vlastně běžím celkově po pátní. Ajajaj, tady se chvíli za mnou poběží ta příšera. Ach jo, já ji nechci. Máš smůlu, nedá se nic dělat. Je to v té hře, tak to taky bude. A nemůže se tomu vyhnout.
Ajajaj. Spoiler, příšery už běží za náma. Tady ani výtah nepomůže. Tohle to evidentně pěkně přeskočila. Jo, jsem připravená. Jsem připravená. Třeba na teď. Otoč se, otoč se! Co je to druhá je? Je ty mrcho jedna. Jsou dervo sízy. No jo, jenom, že to taky není jenom jediná. Já se úplně divím, že život pořád na zelený, překvapivě. Jo, teďko mám víc sem, jasně. A ano, rozsvítit, nepotřebuji zapalovač. Jo. Jo, jdi do vedlež, jo, vejdi do místnosti a získáš knihu, Dumbuk 1. Jo, pak zase mám vzít nový léky a další věci. Kde je ta lampa? Jasné, ano, tady. Bojíš světlo. A teď mi jenom řekněte, kde je ta kniha, ať to máme za sebou. Ano, tady je. Jo. Počkat, ježiši. Jo, orel východu, vlk západu. Počkat, to je ta kniha, ve které je ten krám? No já ji tedy jakože nechám někdy v sebranu, teďko to nebudu řešit, budu to dělat prostě podle návodu. Jo, další kombinát. A pojď. Protože ona tam ta příšera bude víc, já to nějak zastřílíme jednou a je máme po ptákách. Takhle snad by to zase nebylo. To bychom zase chtěli po Resident Evil hrách moc, aby to bylo takhle snad zase. Tady ještě budou tři. No pojď. Aha. To je dobrý, ale mám 6 nábojů a oni jsou tady 3, takže to akorát dojde. Vzkaz, nevzkaz, na něj glabu. Jo, tady se válí krámu, jej. A další, no tak to je dobrý. No, už jsem krapet nějaký zdraví utrpěla. No tak ho hned využijeme, proč ne? Tada, a jsme nazvaný zase opět. No, to se taky bude hodit jako něco, to se taky bude kurňa fix hodit. O tomhle jsem ani nemluvě. Jo, nemluvě, dobrý, ano. Řekla, že jsem si myslela, že jsem mám řekla nemluvně, to kolikrát jsem taky místo nemluvě řekla nemluvně, a pak No. Teď si tam dáme ty krámy, co nepotřebujeme. Službu je podle mě bych řekla jenom ta kniha, jinak by si fakticky všechno nechala. Jop. Jdeme dál, vážení přátelé, posouváme se dopředu ke konci hry. Říkám, až to dohraju, tak už asi to si budu moc říct, že teďka už svedu v pohodě dohrát všechno, všechny ty díly. Prostě když člověk dohraje ten první díl, tak už si pak bude věřit. Patrně. Já se chci zbavit toho posledního, tak tam jdu. Ty on tam jen tak... Aha! Ty šmej! Život, Ježišmarja. Hej, hraně se uklidňuju, prosím tě. No dobrý, ale co pa já? Já tam jdu zpátky, já tam musím zpátky. Prostě už ani ne, tak už jako fakt.
já tady můžu každou chvíli chcípnout. Tak doufám, že už tady žádný jsou. A já říkám, já nevím, protože to už jsem se ani na nějaký video nekoukal, ani jsem to dál nehrál, takže já už fakticky netuším. Tak, kde je tady ten druhý sprej? Nebo můžu použít tohle, co? Hlavně něco, mě je úplně jedno, co? Hlavně něco. No, to by šlo. Ale jako, jak to tak teďko vidím, radši bych si tam nějaký krámy dala, to... Ne, že ne. No, třeba tu ty zmixovan. No a... Co? Ještě tuto, no a... Hlavně nechcípnout. A hlavně tam vy zase už nebuďte zase, protože jako to mě zase už fakt už škatně, nevím. Mě už to teda akorát stačilo před chvílí až. A ještě jsem se tak úplně nevydejchala. Já vám řeknu, kdy budete moc, jo. Počkej, tady. To teď jsem myslela, že zase běhnu za roh a oni tam zase na mě budou číhat. No, a teďko mám ještě zabít hada, mi to říká, no hezky. No snad to nějak svládneme, ne? Ten nás totiž hlavně nesmí otrávit. Protože jinak nevím, jak tady dlouho budeme moc vydržet. Co teď? Já musím přemýšlet hlavně. Jo, fakt jen tak taková malá věc okolo. Ona je tam prvnáta vůbec takhle schválně přímo udělaná, aby to člověk jako ještě víc vynervoval, protože si vnouzu, tak jsou najednou lidi v klidu. A říkám, to nervuje mě a já jsem většinou fakt jako hodně v klidu. Já to nemám equip. Jo. A tak... No tak nic. Tu tím právě ta část skončila, protože říkám, to už si nemůžu dovolit znova. Za prvý je to hrozně velký kus a za druhý bych to ani nestihla a za třetí baterka v trčicích za chvíli a za čtvrtý, kdo bych to chtěl vidět znova, že jo? Já si myslím, že jsme viděli až za dnešek. No a nevadí. No, že my jsme to neměli vůbec uložen. No co? Tak ho začínáme u haďáka. Tak doufám, že jsme to snad... Příště pojede a že to snad nějak dokopuje, říkám, já si věřím, už to není tak horký, jak na začátku, já si myslím, že to nebude nakonec tak horký. Takže nazdar, uvidíme se zase příště.